Ahoj, jsem Makky a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady zase máme oby od Barči. Minule jsme měli blue oby, dneska máme black and red oby, takže už to teďka vypadá dost šíleně, protože Venda hned. Sakra, to je nějaký tmavý. A jo. Temný úplně. Přesně temný, jak třeba kdyby byl krvavý měsíc nebo něco takového. Jo. Pokud jste ho někdy viděli, tak asi chápete, pokud ne, tak nevadí, určitě se zase někdy naskytne. Jste si užili Velikonoce, doufám, že Makky si neuschla den předtím, mi tak trochu jako vypleskla moje babička, ta to jako fakt dodržuje. Já jsem jako ti taky fláknu, aby se neřeklo. Fakt, ježiš, tak jo, já jsem od té babičky to ukrad a pak jsem ti jednou fláknul a to by ti mělo stačit. Takže tak, ale moc na to nevěř. Takže tak, kdyby byly nějaké chyby, tak se omlouvám, v tajku to přežijeme a jasný, Barča, ukaž, jaký máš skin. Tematický bych řekla. A máme tady dokonce i poslední večeři. Snad ne. Vypadá to na to. Snad ne, jdem se do toho vrnout, ale mega tý kvádry, jakože barvově. Jak jsou ohraničený, viď? No, tady máme checkpointy. Skvělý. Že samozřejmě jsou vidět konečně, viď? Jo, přesně, že jsou vidět, super. Aspoň, že jsme takhle i poradili, že jakože jsou jako fakt skvělí, když tam jsou. Teď my jsme mohli chodit i přesto, my jsme se tomu vyhybali. Jo. Ale radši se tomu vyhnu, než to mám skákat na to černé. Na černý ne, přesně. No já jsem si taky debil teďko si stejno. Jako to je pravda, že tady bys to asi jako nepřeskočil z toho černýho. No to ne, no. A počkej, já vím, je moc jednoduché, ale za chvíli to bude těžší, nebojte se. Já si myslím, že tahleta, jak to říct, obtížnost byla dost. Tak tohle je mrtě cool. Co je? Ty schody. To je jenom nahoru a dolů. No právě, ale to je mega cool, jak to je. Ježišmarja, okej. Pustý, no dobře nám. Tak mně se líbí i takovýhle kravinky. Okay, jak jsem chtěla dodat, ano přesně tak, chtěla jsem dodat, že tahle ta obtížnost úplně je dostačující, aspoň já nemám potřebu se rozčilovat a dělat si vrásky. Máme tady troje barevné dveře, portály, chápeme se, které musíme jít, takže Vendo, vybírej si. Tak prej ne, já jsem čekal, že ta první bude červená, protože to je červený, že jo? Že červená, černý, no tak ne, no tak žlutá, okej. No, dobře. Tak, teďka že by to bylo červený? No. Ne. Dobře, tak většinou se dělá, že to je, že to jdeš rovně a pak teprve někam jinam. To vůbec neprojde. To nefunguje, co je? Dobře, tak je to modrá. A teďka, že by to byla červená? Jo, tak paráda, jo, konečně. Skvělý. Počkej, co je tady napsáno? Makky, všimni si, tady nad náma, prej. Your text here. Jo. Počkej, běž první, ať co tam netlačíme. Ježišmaré, ale otočte ze zhora, kurňa. Počkat, to je takový, sakra, takový to chaos teďko. Nemá být, to je celkem jako chaosový tohleto, takový, co mě fláklo? Dobře, tak to musíte fakt jako hodně, jinak já mám furt 0 stage, sakra. Je mi to tam ukazuje, že mám jedničku stále, tak já nevím, taky trošku jako zvláštní. Ale předtím jsem se tam spavnula, když jsem učila, takže stačí dát reset a budeme tam zpátky, krása, ano jsme. Chápu, já teda furt neustále to teda nemůžu projít, nicméně já jsem to před chvilkou vochcal tak, že jsem normálně na féra prostě šel. A prostě jsem šel dál a pak mě něco stihlo, no. Už jsem taky na jedničce. A to musíte vychytat, protože ne vždycky to jde stejně. Jak nahoře, tak i dole, takže tam budete prostě čekat. Tak, abyste vychytali tu správnou velikost té díry, nebo toho těch dvou, aby... Vidíte, teďka to jde strašně blbě, že bych prostě neprošla ani kdybych jako chtěla. Ale jako fakt, já chci ale projít. Já nechci říkat, já vám reset, a já jsem furt na začátku. Makky, mně ten reset nefunguje! Tak to zkoušej ještě. No, ty boko, fu. Tady by měl být nějaký mezi checkpoint. To byl kousek, to určitě mohly za to moje vlasy. Hele, já mám velký problém, jo, až teď mě to spavnulo, no konečně. Počkej, Makky. No. Proč teď koukám, že přímo za touhletou stěnou je Barči figurka a je tam napsáno, že tudy. Neříkej mi, že my celou dobu nemáme chodit tím, kterým teď jdeme. Ale já to chci probnout. No, reálně to fakt vypadá, jako kdybychom měli jít úplně totálně kudy nudy. Ale dobře, tak běž, Makky, v pohodě. Dobrý, v pohodě, já to, hele, už mi chybí jenom 3. Tak to aspoň zkusím. Dobrá. Na co ještě? Jo. Cože? V pohodě. Jo, já bych to ale zvládl. Sakra, počkat, to není ani vidět, jak jste na to přišli. No, já jsem viděl figurku tady. No to jo, ale... no, nebylo co řešit. To skoro není vidět. No já taky nic nevidím. Ale byla jsem skoro na konci, já si myslím, že by to šlo udělat, jo. Než tohletou ochcávkou. Dobře. Zbývaly mi tři, pak jenom záleží, jestli se... Jo, měli byste se tam dostat. Takže jako jde to asi obouma způsobama, kdyby náhodou. Ale tak, teďka už jdeme jako zpátky tady tudy, tady už to bude jako jednodušší, jo, tam to fakt byl jako hardcore, bych řekl, hodně velký hardcore, ale jako, je reálnej. Myslím si, pokud by si chtěla, jak to říct, navýšit hladinu nervozity, nebo nervů a takhle, tak určitě by si to potom někdy ve finále dala, jo, ale... Jo, přesně tak, ale díky bohu nemuseli jsme. Právě, ještě jsem na to přišel, víš, to byste ji potom házela s něčím. Ne, to ne, no i když, možná moje Vendová myš by to jako trošku odnesla. Je na 200%. Prosím, možná dotkla se z toho. Možná dotkla jsem se svojí hlavou, ano. Miluji tohle, když se rozpadnete a část vašeho těla se tam jako dostane. Dobře, no nicméně, teď to teda samozřejmě zase hledám, takže úplně v pohodě. Dobrý, tudy. Dobře, tak. Tyjo, tak tady to ta černá není jako fakt vidět, ta je hodně dobrá. Ale je, moc tam rozpůlilo, počkej. Tak musíme jako přeskočit někam. Já nevím, vypadá to asi, že jo, má ve prostě tu dedu, co se propadne. Že jo, má ně to přeskoč. No, dobrá, já bych rád, že já se prostě spavnu furt na začátku, no. Jo, to nevadí. Hele, tudy. Tak to bylo hodně dobrý. Má ně i tak. Kam máš přeskočit? No, teďka přeskočím na tu druhou. Aha. Skvělý. Ty tady? Jo. OK. A teď kudy? Teď jde na tebe. Tohle. Tahleta? Jseš 300? I dokonce malý troll už se tady začíná klubat. Vypadá to na to, no. Tam ani nevyskočím. Je to vážně? Jo. Dobrý, tak jsem zpátky, jo. Tady to je taky jako hodně složitý, to ne. Jenom ta černá občas není tolik vidět, tady hezky svítí. Vidíte, tady to není vidět prostě. Tam to vůbec není vidět, tam já jsem to taky skronal. Nebylo vidět, a kam teď? Jo, ty máš obskakovačky. Bych se tam musela trefit, já musím z druhé strany, já to moc z té levé strany neumím. Ježíš, tohle já prostě nepochopím, já to dávám s obou stran, tyjo. Já ne, no ono asi jak kdy, no, ale... Jenže ono je blbě zrovna tý pravý strany je tma jak... No... Velká tma, takže to budu muset prostě prubnout z té levé strany, ale to bude taky porod. Ale třeba mi to půjde, Dobrý, jednu máme za sebou, dvě máme za sebou... A třetí nemáme za sebou. Třetí jsme dali a... Teďko já bych se tak vysmál, kdyby jsi to nedala, ty jo. Já taky. Není dobrý se sám sobě smát, ale ono to někdy chce. To je dobrý. To nejlepší. Tady máme zase takovou trošku, jak to říct, no. Šachovnici, která asi pila přes noc. No teda, ale teď si to přečti. Já to vidím. Pravda, vlastně u tvýho oby jsem řekla makokokoule. A dobrý, tak za to jsem rád. Ty jsi to řekla špatně, to je makokokoukle. Jo, makokokoukle. Dobrý, no, tak jsem ráda, že se uchytili. Ano, ano. Ale teďka máme makokoule. Takový hodně vysoký, pak máme očividně asi schody dolů. Až to není skluzavka. Jen budou mizej. Většinou jsou schody nahoru, což je fajn, že aspoň máme takovou menší změnu, že to jsou schody dolů. A Venda to ochcela, já si to teda sejdu ráda. Já už jsem dole. To tady je. Já ti tam viděla, jak jsi tam hodil ten jump. Pokud to někomu nepůjde, můžete jít tudy. Dobře. Dobře, co? Mám asi velký nos, i když Robloxový postavičky nos nemají. Já si myslím, že já jsem to vyhrál tím, že jsem to ochcel. Dobře, tak já jdu teda vpravo. Ano. lépe. Tam bych skončil, Vendo, vážně, tam bych skončil asi hodně dlouho, jsou tam velký díry teďka, ale to půjde, to půjde. Hele, ty můžeš skočit úplně na jakoukoliv barvu, já jsem se nejvíc bál toho, že, že na tu červenou nesmíš. Já myslím, že právě nesmíš na tu červenou, tak jsem to chtěla přeskočit, jako obskočit spíš, ok? To je hrozný, hrozný, jak máme naučeno, že červená prostě, že ne. Jo, jo. To je pravda. Ale ono většinou, jako když máš nějaký obíčko z dvou barev, tak většinou ta jedna je špatná, ta druhá je jako dobrá, že jo? No jasně. A teďka tady máme věž. Když dostanu, já si říkám... Tam, jo, ne, vyskočíš tam, vyskočíš tam. Aha, ok. Já jsem si taky říkal. Kudy tam? Jo, aha, ty tam vyskočíš? Ne. Mně to teď nejde. Co je? Proč mi to nefunguje? No, fakt nevím, ale já rovnou půjdu. Tam to bylo hodně úzké. Hodně o hubu? Spíš o hlavu. O hlavu. O hlavu. Tady zase, jak je vždycky ta jedna strana strašně temná, tak nevíte přesně, kam máte skočit, teda mě to aspoň dělá problém, jo, sorry. Ne! Kurňa, dobrý. Já jsem spadl o kousek dolů. Ne, teď jsem spadl úplně dolů. Ježišmarja. Dobrý, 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 jdeme dál. O, tak teďka jsem to zase měla o kousek. Tady se to teďka nějak přibližuje. Aha, dobrý, jsem tam. Možná ti poradím příště, používej shift lock. Ok, já na něj úplně zapomínám, že obecně Roblox ho má jakoby daný, že tam je. Rozumím, já jsem se ho teďko zapl a šlo to krásně teďko. Dobře, co teď? To jsme asi moc jako nevystihli. Možná lepší je příště napsat, hele, teďko budeš mega rychle, jo? A jinak dobrý, Bora. Ninja Faktor, to jsem už přeskočila. Jo, Makky přeskočila Ninja Faktor jak hovado. Tu poslední, jak oni tomu říkají, ne rybí schůdky, nevím jak tomu říkají, ale... Rybí schůdky? No, to je takový to s tou tyčí, jak tam používáš své bicáky a takhle se zahá... No to je jedno. Já už asi vím, co máš na mysli. Já jsem vždycky spadnu a já jsem vždycky nejdřív pomalej a pak jsem strašně rychlej, takže ty opět totálně napěst tohoto, já jsem furt tady. Tak, teď jsem rychlej, tak, no tak, pojď, pomalu, pomalu, nikam nespěchej, tak. Mám to. Co když bych to začala přeskakovat? Dobře, nicméně tady napsáno, že jste dobrý, že jste to dali, bylo to celkem těžký, gratuluju. V celku ano, to je pravda. Já předpokládám, že to bude ještě těžší, no. Trošku první je červená, druhá je černá, pak je černá a pak už není černá. Červená, černá, černá, červená, červená, tam jsou pak třikrát za sebou červený. Jo, ok. Poslední čtyři mi zbývají. To jsou jako 50 na 50 dveře, no to je... Předposlední, teda po těch dvě červených, tak jsou dvě černý, pak je červená a pak je asi černá, nebo já nevím. Tři červený, pak byly co dvě černý, viď? Jo, a pak dvě červený. A pak dvě červený, A jsme na konci? Máme to, nevím vůbec, totálně kam nás portne. Makky, a jenom pro zajímavost, ve Stambulu jsem jmenuji tučník. Vy fakt jsi tučník, to je cool. Teda pardon. Dobře. Jestli jsi opravdu tučník, tak cool, mám ráda ten skin i to jméno. Je to tohle skluzavka pro mě. Venda dneska říkal o tom, že bych chtěl skluzavku, což myslím si, že se strefila, protože... No, až tady mám něco velkýho, dlouhýho, tak doufám, že jste si užili obě, kdybyste chtěli, můžete dát donate, doufám, že to bude fungovat a kdybyste chtěli další pěkné do videa, už pracuji na jednom, kde každý bude mít své části, tak na to se mega těšíme, protože zatím se nám to mega líbí, jakoby styl tvých obíček, že to je strašně hezký. Pojď se podívat, prosím tě, mám ty velkou houpačku, na který jsem. Ty tam máš tu pneumotku. Jo, právě, to je super, nebo se můžu tady taky samozřejmě točit. Otočím to úplně totálně, nebo ne? Jo, to asi ne. Já si pamatuju, to vám řeknu takhle na závěr takovou menší story mojí zase, jo, z dětství. Vím, že jsme takovouhle jako malý hříšťátko měli za školním areálem, když tam byla škola, pak jste měli jako areál pro družiny v podstatě oplocené, jo. A pak tam byly malé klasické, že už paneláky a takhle. Bylo tam malý hřišťátko a přesně tam byla tahle ta pneumatika. Teďka si upřímně nejsem jistá, kdo se v tom zasek, ale někdo se v tom zasek, jo. Bylo to celkem jako těžký ho vyprostit zpátky, protože co si budem, když už vám je asi nějakých 14-15, tak holky mají většinou velký zadky a tak trochu se tam uvízla, no. Já to myslím, že nebyla, jo, nejsem si na 100% jistá, ale myslím si, že jsem to nebyla. Chápu. Jinak, Makky, máme tady hezkou lavičku, pojď sem. Jsi na lavičku, dobře, tady, počkej, kde seš ty, to nejsi, kde je lavička? Tady se, běžíš pará, tady. Promiň. Dobře, tady jdeme, na závěr jdeme na romantickou tady lavičku. A já doufám, že se vám tohleto objíčko od Barči líbilo, mně určitě, my se uvidíme teda u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.